Ahoj, dámy a pánové, vítám vás u další epizody ze série Na mapě Hof Bergmann. Dneska taková speciální epizoda, speciální díl. Jak můžete vidět, nejsem na mapě sám. Je tu se mnou moderátor Vojta Vojta. Snažím se testovat multiplayer, snažím se vymyslet, jak to udělat, abych mohl hrát s fanouškami. Možná nevylučuju do budoucna ani nějaký dedich server, zatím jedeme napřímo multiplayer. Takže dneska s Vojtou, příští epizoda možná zase s někým jiným. Vím, že zájemců je opravdu hodně, ale ze začátku to chci brát trošku postupně. Přednost dostali moderátoři i jako takové poděkování za práci, kterou dělají. Takže dneska s Vojtou, příště třeba i s FarmSimem a případně i s dalšími moderátory, pokud budou mít zájem. Takže tolik jenom na úvod, co dneska uvidíte. Na začátek začneme s Vojtou sázet brambory, takže máme oba dva sazečky, plus vzadu, teď to není vidět, jede, teda aspoň doufám, že tam jede stroj, vlastně, nebo traktor, který na vlečce tahne sazenice brambor, sadbu, takže se pustíme do brambor. Kromě toho, že dneska poprvé zkouším na mapě Hof Bergmann multiplayer, tak také poprvé hraji farming na novém volantu, a jak jsem již avizoval, budu více videí, nebo drtivá část videa bude vlastně z pohledu řidiče. Myslím si, že to ničemu neuškodí, takže zkusíme i tuhle změnu ode dneška zavést. Já plánuju ještě jednu věc do budoucna, takže o tom všem vás pak budu informovat. Každopádně my teď s Vojtou začneme sázet brambory tady na poli číslo 5. Tady na té, já tomu říkám, severní strana, což je vlastně tady k tohle místo, tak já tady odstavím traktor. Dojdu vlastně přeparkovat, nebo tady kill na follow me, tenhle ten druhý, tak s tím já zajedu tady také nahoru. Tady ho také postavím, ať si můžeme doplňovat sadbu, takže to nechám stát tady také na cestě. Vypneme motor, super. Tak. Vrátím se semka do svého stroje. Nacouvám vlastně tady k té vlečce, normálně přes R-ko budeme nakládat. Tak, vidíte, že krásně nakládáme, brambory přibývají, tamhle v přepravce ubývají, takže sadbu brambor klasicky, abychom nemuseli sázet brambory ze semínek, což by asi nebylo úplně to pravé ořechové. Tak a můžeme začít s prací. Já jsem se rozhodl, že brambory nebudu sázet úplně až do konce na kraj pole. A to z toho důvodu, abych potom při... Tak a teď jenom koukám, jestli to bude... Jo, ještě rozložit musíme. Tak, super a... Měla by sázet? Sází. Tak jo. Takže můžeme vyrazit. Jenom abych dokončil myšlenku, nebudu vlastně sázet až do konce. Je to hlavně z toho důvodu, abychom potom nemuseli, nebo abych potom, když budu sklízet, tak abych nemusel jezdit až, nebo jezdit na konci polí vlastně přeřádky. Samozřejmě pracovní rychlost 6 km za hodinu není nějak velká, takže uvidíme, jestli to s Vojtou stihneme celé osázet, nebo jestli půjdeme za chvilku na něco jiného a potom to dosázíme za kamerou, abychom teď samozřejmě tady k půl hodiny nesázeli. Jo, protože opravdu ta rychlost těch 6 km za hodinu, já neříkám, že, nebo nesrovnávám to s realitou, to si myslím, že k realitě to bude asi OK, ale spíš to srovnávám s tou rychlostí jakoby herní, jak moc ve hře to bude dávat, nebo jak moc budeme stíhat. Tak, takže tady někde zvednu sazečku, přejedu třeba někam semka doprostřed a zase postavím takhle a začnu sázet. Jak jsem říkal, nebudu sázet, nebo nebudeme sázet až do konce, abych potom při sklizni na těch úvratích nemusel vlastně jezdit přes řádek. Tak. A můžeme jet. Takže vidíte, ono to stejně
si tady dělá, co chce s tou texturou těch řádků, ale i tak samozřejmě je lepší, než potom jezdit přes řádek, jo. Já už jsem si všimnul jednou, že na téhle té mapě ta textura, i když jedu na třeba na vysoké detaily, vysokou grafiku, takže ta textura nedělá úplně dobrotu, že občas se právě natáčí, tak nějak mi přijde, jak se jí zachce. Jo, takže uvidíme, kolik toho stihneme. Já bych tomu sázení teď věnoval ten začátek toho dílu ve chvíli, kdy už by to bylo třeba více než nějakých 20 minut, což asi bude, tak bychom s Vojtou pak skočili na něco jiného a potom se případně zase tady k tomu sázení vrátíme ke konci epizody třeba. Tak, já tam zkusím teď najet. Jo, vidíte, že ty řádky jsou stejně docela křivě. Ale to nevadí, aspoň na konci to bude nějak. Takže přemýšlím, jak to potom budu sklízet. Tak já se jenom kouknu, super. A je občas trošku vynecháno, nevadí. Tak a jedem. Jo, vidíte, že i přesto, že prostě jedu tímhle směrem, tak ty řádky to dělá dost nakřivo, jo. Což samozřejmě je trošku škoda. Což je škoda, že to potom nebude vypadat tak pěkně při té sklizni, protože už teď jedu vlastně napříč řádkama. Nevím, jestli to třeba může být způsobený i tím, že je to mulťák, že to třeba špatně vykresluje nějaký synchron, že je tam špatný, těžko říct. Jak říkám, dneska je to spíš takový testovací mulťák, abych právě i vychytal všechny mouchy, proto zatím jsem oslovil pouze moderátory, respektive Vojtu a Farmsima. Tak. Když někam ty brambory úplně nezasadíme, tak ono se taky až tak moc nestane. Když tam zůstane někde nějaké místo nedokonalé, ono zase v reálu také není žádné pole úplně dokonalé, takže si myslím, že to vadit nějak extra nebude. Takže my teď budeme chvilku s Vojtou sázet. Uvidíme, jak to půjde. Tak, jinak sledujete poslední epizodu z mapy Hof Bergmann v roce 2020. Takže já vám děkuji za přízeň. Děkuji, že jste můj kanál sledovali. Věřím, že ho budete sledovat i nadále. Není to poslední video. Na Silvestra 31. prosince bude ještě livestream. Ten bude z mapy nebo ze série Slovenská vesnice. Ne Hof Bergmann tentokrát. Takže proto říkám, že jde o poslední hru, poslední epizodu z mapy Hof Bergmann. Takže příště už Slovenská vesnice. Tak já si ale dojedu, když už jsem tady, tak já si dojedu ještě doplnit sadbu zase. Takže já si také couvnu semka vedle vlečky a přes klávesu R to doplním, abych se nemusel potom vracet někde z řádku. Tak a vyrazíme tady za Vojtou. Aspoň chvilku uvidíte i Vojtu. Budeme mu koukat sice na záda, ale to vůbec nevadí. Takže já to tu jenom trošku srovnám. Trošku couvnu. Tak. A můžeme vyrazit za Vojtou. No, ta rychlost je opravdu, ta pracovní rychlost je trošku nižší, možná jsem mohl ten mod nejdřív upravit, ale jak říkám, jo, tohle je to opravdu dneska takový testovací mulťák, testovací hra, ono na druhou stranu ve dvou to jde taky dobře, takže to za chvilku budeme mít víceméně osetý. No a potom vyrazíme asi ještě ke skleníkům, možná taky třeba do sadu, uvidíme, jak nám to půjde. No, vidíte, že Vojtovi došla taky sadba, akorát mu to pěkně vystačilo nakonec řádku. Ono, když se podíváme, tak vlastně jeden ten řádek,
370 byla maximální kapacita, a takže je to nějakých těch 70 litrů a mě tam zbylo, než jsem šel vlastně doplnit, tak jsem tam měl 80 litrů, takže by mi to taky vystačilo až na konec toho řádku, ale nevadí, nechtěl jsem to riskovat. Tak, já jsem sválně chtěl vynechávat tady ty úvratě, abych potom nemusel sklízet napříč řádkem. Bohužel ta textura tomu udělá, že stejně nejspíš potom budu muset jezdit napříč řádkem, což je samozřejmě škoda. Ale věřím, že to tak hrozný nebude. Uvidíme, jak říkám, třeba je to synchronem, jo, protože nevím proč jinak. Vím, že občas to způsobuje třeba nižší nastavení grafiky, což já teď aktuálně ale nemám. Takže vím, že tohle je občas věc, která způsobuje. Tak, já jenom tady moc vynechávám. Člověk si chce udělat fotečku a vynechává, což nevadí, jo, prostě jak tam nějaké vynechávky budou. Já bych do toho pak znova nezajížděl to opravovat, samozřejmě jedu z pohledu kabiny, není to úplně dokonalý, ale nevadí to, jo, ono i když se podíváte samozřejmě na pole, tak občas já tím budu simulovat Seasons mod usychání, protože tady Seasons nemám, takže mi nemá kde co usychat, takže prostě tím, že není úplně dokonalé to pole oseté, tak tím budu simulovat sesychání, můžeme to takhle si to můžeme klidně přeložit. Jo, ono kdybych možná více překrýval. Tak, protože to nejsou zrcátka, kdybych možná více překrýval, tak by k tomu nedocházelo. Ale nevadí. Tak a jedem. Jedeme zase na druhou stranu. Takže tady budeme mít brambory, ty následně budu využívat do krmiva pro prasata. A kromě krmiva pro prasata lze brambory také prodávat, což já taky budu dělat, budu je pytlovat a následně prodávat v pytlích. Jinak škoda, že se nemohl dostavit i třetí moderátor, Farsim, jezdili by tu tři takovéhle pěkné stroje bez kabiny, ale věřím, že v příští epizodě už ve třech jezdit budeme. Já tedy aktuálně nevím, co budeme dělat za práci, to se pak ještě musíme domluvit, možná bychom mohli přijmout nějakou misi, když tu budeme ve třech. Třeba nějaký setí, kouknu, jestli je tady třeba někde nějaká mise na setí. A nebo dělat taky samozřejmě práce okolo komodit. Potřebuju taky orat, tak uvidíme, můžeme i orat, ale tam víte, že minule byl problém s tím pluhem, že to ty traktory úplně nechtěli utahnout. Takže tam já nevím, jestli mám dostatek traktorů, nebo jedině pronajmout nějaký velký traktor. Tak, jak jsem na tom se sadbou, 150, super, takže jedině pronajmout nějaký velký traktor a pustit se do orby. Nechte se určitě překvapit, v příští epizodě už bychom měli být tedy tří. No a já teď do budoucna to chci takhle nějak dělat, že víceméně Hof Bergman budu hrát hlavně jako multiplayer. Aktuálně to budu dělat tak, že třeba oslovím vždycky nějaké hráče, nějaké fanoušky. Určitě hrozně složitý vybrat si, koho zrovna oslovit. Hlavně bych byl rád, aby nikdo nebyl dotčen, že jsem oslovil jeho a ne toho, nebo že jsem neoslovil jeho, ale někoho druhého. Já zkusím samozřejmě oslovit drtivou většinu fanoušků v nějakém harmonogramu, v nějakém podle nějakého klíče, který nevím, jaký bude. Každý třeba nebude mít úplně čas ten daný den. Takže jak říkám, chtěl bych od teďka mapu Hof Bergman dělat čistě multiplayer. Dneska je to bez Discordu. Je to právě kvůli tomu, že jsem do toho chtěl také hodně mluvit, chtěl jsem to hodně komentovat. Takže dneska bez Discordu. Což do budoucna také nevylučuju, že bychom byli normálně na Discordu, že byste slyšeli všechny. Nevylučuju do budoucna ani stream, třeba takhle z více hráčů z Hof Bergman, ale aktuálně bych nestreamoval. Říkám, nevylučuju to do budoucna, jo, že bychom třeba dali i stream. Přes vlastně tady napřímo multiplayer může být maximálně 8 hráčů, hrajeme s Vojtou přes hamači. Já jsem to vlastně nikdy neskoušel, takže mi Vojta trošku poradil, jak to udělat. Pak jsem nastavil vlastně server a zatím to vypadá, že to běží. Nevím jak Vojta, ale vidíte, že mě to běží úplně v pohodě, bez lagů. Jo, takže žádný problém nezaznamenávám. Jak říkám, nemůžu mluvit za Vojtu, protože nevím, jak to vidí Vojta, ale věřím, že pak určitě třeba taky napíše nějakou poznámku třeba do komentáře, jak to viděl, nebo hodí třeba nějakou fotku i třeba na Discord.
Tak, jinak, když jsem u Discordu, víte, že mám server na Discordu, určitě vás tam zvu. Za prvé tam případně můžeme domlouvat právě ten mulťák, za druhé tam zjistíte mnoho informací o hrách, které hrají. Tak, tady koukám, že to máme nějaký divoký, to vůbec nevadí. Tady tak složíme dolů a jedem. A také tam najdete různé rady, informace, ať už o mapě Hof Bergman, odkazy. Jo, já tady na té mapě de facto nemám žádný VIP mod, který by byl neveřejný. Jediné, co tady je, tak jsou mody, které jsem si nějak upravil. Ať už jsem upravil nějaké jejich parametry, jako jsou rychlosti, kapacity, ceny, a nebo samotná mapa, na které jsem si upravil, nebo upravuji vizuální podobu, takže si sem dávám etikety na svoje výrobky, a zatím mám etiketu třeba na síru, plánu dát etikety i na další výrobky, takže samozřejmě pokud budete chtít hrát se mnou mulťák, tak vám musím poslat balíček modů, ale jak říkám, jo, není to, nečekejte od toho nic extra neveřejného, nic extra VIP, nic, co byste třeba nikde jinde jako nesehnali. Asi jediná co, tak je ta mapa. Jo, ale zase, ta mapa není neveřejná. Jo, není to žádná VIP mapa, je to klasicky mapa Hof Bergman. Jediné, co je na ní prostě jinak od té, kterou si stahnete, tak je to, že jak říkám, jsou tam upravené nějaké ty textury a přeložený obchod, což je vlastně taky textura. A upravená spotřeba krmiva u zvířat, jo, nic jiného, jakoby extra. Aj, teď jsem si všimnul, že tak buví, jak dlouho teď už nesázím. Dobrý, až tady to vypadá, že jsem nesázel, nebo už tamhle na konci. Ne, vypadá to, že mi to vystačilo až přesně sem. Takže musíme dojet zase doplnit osivo. Jinak i tyhle ty určitě se třeba budete ptát, co je tohle za sadbu brambor. Tak je to mod vlastně na osivo, kdy každé osivo má svoji vlastní paletu. Já vám to ukážu, vlastně palety, tak každé osivo, jo, vidíte, že mám prostě semena jednotlivých plodin a je tady i vlastně sadba brambor. Což je super, protože nemusíte jako klasicky ve hře používat semínka jakoby z osivo na tu sadbu brambor. Do budoucna, když už potom sejete po druhý třeba, tak většinou už máte tu vlastní sadbu z té minulé sklizně, ale tu první sadbu na mapě většinou všichni dělají ze semen nebo z nějakého vlastně jakoby, co je normálně osivo, protože nemáte vlastně sadbovou bramboru, jo, nemáte sadbu. Potom do budoucna už můžete brambory, které sklidíte, tak si něco z toho uskladníte na sadbu a začnete, nebo budete to vlastně používat jako sadbové brambory. Takže koukneme se, kolik máme oseto, nebo osazeno, no, máme nějakou půlku mapy, řekněme. Takže ještě chvilku a potom asi půjdeme s Vojtou udělat zase trošku něco jiného, aby celá ta epizoda nebyla jenom tady o té sadbě. Takže vyprázdníme aktuálně naše sadbovače, které máme, a pojedeme dělat něco jiného, pojedeme navážet do skleníků kompost a hnůj. Takže super, můžeme vyrazit zase na druhou stranu. Tak, 300 litrů. Takže dneska s Vojtou komunikujeme pouze přes chat. Jak jsem říkal, určitě do budoucna bude i Discord. Budeme se i domlouvat. Tam je samozřejmě problém ve chvíli, kdy já budu tu epizodu takto komentovat, tak spoluhráči všechno uslyší rovnou do sluchátek. Takže potom stejně ta domluva by byla taková trošičku náročnější. Případně potom v těch videích nebude tolik komentáře. Klidně napište do komentářů pod video, jestli byste se přimlouvali za ten Discord v těch videích. S tím samozřejmě, jak říkám, že tam nebude tolik mého vstupu. Tak já si myslím, že tam už to můžeme nechat. Tak přejedu třeba sem někam a zase to říznu na druhou stranu.
Tak. Já jenom napíšu Vojtovi. Takže já mu napíšu, až budeme prázdný, půjdeme na skleníky. Potom to dosázíme. Tak, a můžeme vyrazit. Tak, a jedem. Takže ještě nám čeká, nebo nás čeká tady půlka pole, řekněme. Tak, já také počkám, ať mě Vojta dojede, abych mohl udělat pěknou fotečku. Tak, myslím si, že tohle to bude, je krásný pohled. Paráda, tak můžeme jet. Chudák Vojta, netuší, co se děje, zjistí to až ve videu, proč jsem stál. Samozřejmě občas se to stane, až se mnou budete hrát, že se najednou zastavím někde v poli. Vy se budete divit, jestli jsem se kochal, nebo co jsem dělal. Já samozřejmě občas si dělám také nějaké fotky, obrázky, přírody, traktorů a tak dále, abych to mohl používat potom jako náhledové fotografie, nebo jako třeba nějaké upoutávky na Discord. Tak, to vezmu nahoru. Jinak náplně těch mulťáků, když budeme hrát, také budou vlastně náplně. Samozřejmě opět je mi jasný, že nejoblíbenější jsou sklizně, ať už jsou to siláže, žně, případně nějaká bramborová brigáda nebo řepná brigáda. A na druhou stranu já potřebuji vlastně dělat všechno a jak kdo sleduje tuhle tu sérii pravidelně, tak ví, že těch žní, že těch sklizní tady zase tolik není. Že většinou je to o jiných věcech než o žních. Takže náplň té práce bude různorodá. Někdy to bude opravdu polní práce, viz dneska sadba brambor, orba, hnojení, jo, kultivace nebo něco takového. Někdy to bude čistě jenom práce na farmě, to znamená, že tady se mnou budete třeba hodinu. Většinou ten mulťák by byl třeba hodinový, já během toho natočím nějakou epizodu, a zase bych nedělal nějaký tříhodinový tady dýchánky, protože to by nás asi nebavilo potom už nikoho. Takže třeba takhle nějaký hodinový, hodinu a něco mulťák, podle toho, jak by nám to samozřejmě vyšlo, jak by nám vyšla práce. A takže občas by to opravdu byla polní práce, jako dneska, třeba s Vojtou. Občas by to bylo čistě jenom na farmě, jo, že bychom celou tu hodinku převáželi, třeba vozili mléko, vozili komodity vesničanům do prodeje, nebo k vesničanům do výkupu vlastně, co vesničané kupují. Někdy by to bylo o zvířatech, znamená krmení zvířat, nákup zvířat, jo, péče o zvířata, vývoz hnoje třeba. Takže opravdu by to bylo různorodé. Chci to hrát tady právě na mapě Hof Bergmann i z toho důvodu, že zde mám nejméně, nebo ne nejméně, že zde nemám žádné VIP mody. Takže nemám žádný problém s tím mody nazdílet, hodit modpack. Vy už tuhle tu chvíli vlastně na Discordu najdete aktuální modpack, i když občas se může samozřejmě stát, že tam nějaký mod třeba dodám. Jo, takže určitě doporučuji sledovat i kanály a růmky na Discordu. Já se ještě domluvím vlastně s Farsimem, že bychom tam udělali nějakou extra růmku, přesně jenom jakoby multiplayer Hof Bergmann, a tomu, kdo se mnou bude hrát a kdo bude, když to řeknu, prověřený. Protože já si i tímhle s tím budu ty hráče trošku prověřovat, jak hrají, i když na druhou stranu, tak já už jsem prázdný, takže já už pojedu na statek. Takže já už pojedu na statek a protože jsem prázdný, takže to vezmu na statek, tady k traktor se sadbou, ten tu necháme stát, protože se sem ještě potom vrátíme. Já bych byl rád, aby mi Vojta pomohl ještě to dosázet, ale samozřejmě mít nějakou 40-minutovou epizodu, která bude celá jenom o sázení brambor, myslím si, že to by nikoho nebavilo ani z fanoušků. Tak, zase si můžeme tady udělat pěknou fotečku, super. Vojta mi předjede, takže můžeme teď tady k takový rally traktor. Traktoriáda
starší stroje, takže na farmě někde odložíme. Na farmě někde odložíme tyhle ty sadbovače, uvidíme, kam ho Vojta hodí. Já ho tady jenom také odpojím, nemusíme vymýšlet nic velkolepého. Protože, jak říkám, my to pak budeme ještě nejspíš dokončit. Tak. A teď Vojtovi jenom řekneme... A dědek je kompostu. A já si dojedu pro vlečku a dojedu za ním. A jako ví, tady občas je to onárazník, občas je to oblatník. Ono je to samozřejmě i trošku s tím, jak hraju z pohledu řidiče. Takže i to tam trošku dělá. Já teď jenom nevím, jestli tam mám přizpůsobený ten... A doufám, že jo, jestli ne, tak... Tak, výplata. Vojta dostal 16 Eček. Ne, samozřejmě to bylo, jak se mnou jel přes Follow Me. Tak já si vezmu jenom tenhle ten vlek a pojedu za Vojtou. My si naložíme si kompost a odvezeme kompost vlastně do skleníku, protože tam musíme doplnit kompost, aby nám rostly dál plodinky, nebo plodinky ne, plodiny a rostlinky. Teď jsem slovo plodiny a rostlinky dal do jedné a vznikly mi plodinky. Člověk tu toho vymyslí. Tak, vím, že to není úplně ideální tohle domlouvání přes ten chat. Pro příště už bych rád zvolil ten Discord, ale protože dneska jsem chtěl i hodně jakoby okomentovat co a jak to s tím vlastně mulťákem třeba bude. Tak, takže já Vojtovi jenom... Tak, já se kouknu tamhle z té... Tady je rozmetadlo, takže ještě tohle z to... Tak, já si tady půjčím Vojtovo traktor jenom. A dojedu vlastně tady k předělat tohle z rozmetadla vlastně na vlečku, jo. Já si sem budu muset do budoucna asi hodit tady na tuhle tu část, na tuhle tu farmu, nebo tady k tomu hodit takovou tu pracovní skřínku. Tak, necháme Vojtu, ať mi naloží. Já zatím dojedu tohle to předělat zpátky z rozmetadla na vlečku. Opět Vojta zjistí až ve videu, proč jsem ho tam chudáka nechal nakládat a utekl jsem. Jinak samozřejmě víte, že hraju sérii Hofbergmann, moji biofarmu, rodinnou farmu, farmu, kde nepoužívám žádnou chemii, kde neprodávám ve velkém a to samozřejmě se nezmění ani když budu hrát mulťák. Takže i když budou sklizně, budou žně, tak žádné vožení do výkupů nebo něco podobného. Opravdu to, že budeme hrát prostě mulťák, neznamená, že by se tohle to nějak změnilo. Tak já jenom nevím, jestli mi to tady načte, jestli nebude pro mě jednodušší. Nebo je jednodušší otevřít tady vrata. Otevřít vrata a co... teď jsem si tady odsunul traktor. A couvnout dovnitř. A předělat to vevnitř. Tak, předpokládám, že Vojta už má naložíno. Takže já mu tam za chvilku přivezu ještě jeden vlek k nakládání. Tak, já tady jenom couvnu do dílny, abych z toho udělal zpátky, z tohohle rozmetadla udělal vlastně vlečku, takže tam musíme vzadu hodit. Tak, také odjedu, protože tu nemám mod na přepínání strojů v dílně, ten si taky ještě budu muset hodit. Jo, to je přesně to, co jsem říkal občas. Tak, a konfigurace, tady vlečka. Občas budu módy přidávat, což bude znamenat, že budu aktualizovat ten modpack. Takže se nedivte, když někdy uvidíte moji hru a nebudete se moc do ní dostat. Jo. Jinak já tak trošku stále přemýšlím nad tím dedikovaným serverem, ale jestli někdy bude, tak samozřejmě jenom pod podmínkou, že bude spuštěn jenom ve chvíli, kdy tam budu já. Neberte to nějak zle, ale víte, co se děje třeba i na ostatních serverech, ostatních youtuberů. Většinou prostě tam pak přijdou a mají farmu vzhůru nohama doslova někdy. Takže z toho důvodu... Tak, koukám, že Vojta
se tu s tím snaží nějak poprat. Super. Takže ho necháme naložit ten druhý traktor. Trošku uděláme nějaký záběry tady. Takže vidíte, že Vojta tady naloží ještě druhý stroj. Takže já se kouknu, kolik tady máme ještě kompostu. Tak, tady máme 9000, super. A tady to vypadá jak? 78%, takže za chvilku budeme mít i tady kompost. Takže paráda. Takže já to možná Vojtovi ještě tady trošku jenom cuchnu dopředu, ať se mu sem líb jezdí. Uvidíme, možná se mu bude jezdit hůř. Aktuálně tam je tedy 1878, takže ještě trošku. A povezeme to ke skleníkům. Tak, takže aktuálně tedy můžete sledovat první pokus o multiplayer. Dneska pouze s moderátorem Vojta. Vojta měl dorazit i moderátor Farsim, ale nakonec technické problémy byly, nebo technická situace byla dnes proti. Tak věřím, že příště už tady budeme ve třech a že ta práce bude i trošku rychleji odcípat. Tak, tady se můžu kouknout. Já se můžu kouknout třeba, jestli tady máme vyrobené nějaké osivo, když už jsem tady. Tak, 1000 litrů osiva předpokládám, že tam máme, když nastoupíme. Tak, osivo 1000 litrů, super. To se taky bude hodit. Tady máme sběrák, tady máme štěpkováč, tady máme Rubin TT. Jinak tamhle mám prázdnou nádrž právě na Rubin TT nebo TT, já úplně přesně nevím, jak se to vyslovuje. A tak tu si pak dojedu doplnit, jo, taky můžeme prostě někdy, bude třeba mulťák, nebo jak jsem říkal, já bych chtěl, možná skoro i všechny epizody od teďka, aby byly vlastně na mulťák, právě tady na mapě Hofbergmann. Takže uvidíme, jak to půjde. Jestli mi to vyjde, aby všechny epizody byly na mulťák, nebo nevyjde. Pokusím se vždycky někoho oslovit. A vím, že zájemců mám nějakých 3900 odběratelů. A myslím si, že taková stovka zájemců možná o mulťák by byla. Hodně často, aspoň co vám třeba co píšete, ptáte se. Vím, že zájem by určitě byl velký. A bohužel nemůžu se úplně rozkrájet. Na druhou stranu, jak už jsem říkal, pro mě mulťák není o tom jít si zajezdit s traktorama. Já když mulťák, tak opravdu na nějaké smysluplné sérii nebo smysluplné mapě něco, aby to mělo smysl. Jo, dneska jsme s Vojtou tedy vymysleli tu sadbu brambor. Já se budu snažit vždycky mít na mulťák tu práci promyšlenou. Abych na začátku řekl, co se bude dělat. Rozhodíme si nějak práce a pojedeme s tím, že když nás tu bude více, tak já třeba budu dělat takového trošku kameramana, abyste byli vidět. Na druhou stranu určitě si ten mulťák, nebo pište o ten mulťák, jenom ti, kteří si chtějí zahrát, ne ti z vás, kteří chtějí být ve videu vidět. Protože o tom to není. Jo? Není to o tom, že já si jdu zahrát a já chci být vidět ve videu. Jo? O tom opravdu to o tom není. Takže vidíte, že ještě se tam něco malinko vejde, nějakých 200 litrů, uvidíme, jestli to tam Vojta ještě hodí, nebo jestli už zaparkuje nakladač. Vypadá, že to naplní doplna. A já se mu také schovám do kompostu, pak na něj vybafnu. Ne, to se nedělá. Tak, ať jsem spad ze zítky. Tak znova. Takže, ta se nám tam nějak špracnul. Tak, super. No, vidíte, jestli nabral jenom trošku, vidíte, jak se z kompostu pěkně kouří. Tak a povezeme kompost, pojedeme ho odvést ke skleníkům. Ostatní post, ten já už tady nechám. Tak, já jenom napíšu Vojtovi. Tak, aby to vozil tam, kde bude místo. U těch skleníků, aby vlastně plnil to, kam to půjde. Takže já na něj počkám, až sedne do svého stroje.
a vyrazíme. Tak. Tam Vojta se nám tam nějak seknul. Tak a jedem. Tak a můžeme vyrazit, jedeme směr skleníky. Já nechám Vojtu jet tedy prvního, abyste se na něj, abyste ho mohli taky vidět záznamu, protože samozřejmě určitě, jak jsem říkal, většina z vás bude ráda, když bude vidět. Jediný, co rovnou říkám, když přijde někdo s nějakým handlivým nebo urážlivým nikem, tak okamžitě letí. Vzhledem k tomu, že já to chci dělat ze začátku tak, že vždycky pozvu určitou část hráčů, určitou část lidí, tak já budu vědět, aha, z těch tří, tyhle dva měli svoje niky, tak tohle to musí být ten čtvrtý třeba, no, nebo něco podobného, teď jsem se do těch čísel trošku zamotal. A už budu vědět, aha, tak toho už příště nezvat, když změním heslo, tak tomu už ho nezašlu a podobně. Takže o tom to celé bude. Proto chci teď třeba také dělat ty mulťáky, dělat tak trošku takový prostě sledování, pozorování, když to tak řeknu. Takže odvezeme s Vojtou kompost ke skleníkům, tam naplníme skleníky. Tak. Naplníme skleníky a potom uvidíme, jestli se vrátíme zpátky na pole s těma bramborama, anebo jestli já se ještě kouknu, kolik máme hnoje, že bychom využili i hnůj. 5000, tak bychom možná mohli potom odvést třeba k těm skleníkům i hnůj. Uvidíme, anebo se vrátíme na pole, teda na farmu a vezmeme nějakou sklizeň. Problém je v tom, že na vlečce, do které bych třeba mohl házet pytle s moukou, tak tam máme ty sadbové brambory aktuálně. Takže jedině vzít nějaký podval, co tam máme, a vzít třeba multikáru. A vyrazíme s tím vlastně do asi do sadu možná, uvidíme. Každopádně nebudu předbíhat, ono přece jenom už video už tak má skoro 40 minut. A myslím si, že zase uměle to natahovat není úplně to pravý ořechový, není to úplně ideální. Už potom si myslím, že je to i kontraproduktivní. Takže navozíme kompost. Vlastně uvidíme, kam to Vojta navozí. Já mu tedy řekl nebo napsal, ať to vozí tam, kde je místo. Když to budete vozit do skleníku, kde se pěstují rajčata a papriky, tak máte tu výhodu, že vám tam potom stačí už jenom, já si jenom otevřu, jestli Vojta něco nepíše, abych viděl chat, tak máte tu výhodu, že tam vám už potom stačí jenom vlastně jenom dovést nebo navést vodu, jo, když to budete navážet tady do skleníku se salátem, tady vidíte, že kompostu je tu docela dost, 40%, takže když to budete navážet do těchto skleníků, tak pak musíte doplnit ještě sadbu. Jo, musíte pak doplnit sadbu. Tady třeba chybí, vidíte, tady chybí kompost, takže semka, tady já začnu. Tak. Tak, nemusíš to otvírat. Vojta se ptá, jak to otevře. Půjde to sypat vedle. Jo, tady já hned vysvětlím, na co si myslím, že se Vojta ptá, jak vlastně otevře, nebo jak tam může sypat ten hnůj, nebo my máme kompost, do těch ohrádek. Jestli jakoby chtěl to otevřít, chtěl vyndat ty prkna, což tady nemusíte, jo, na téhle mapě, nebo u těch z těch skleníků se to otvírat nemusí. Takže já tam také couvnu, jo, vidíte, a teď už mi to nabídne vlastně nabídku. Takže tam usypeme. Já to tam nenasypu celý, ať, jak říkám, ať naplníme hlavně. Tak, super. Takže teď to můžu ještě doplnit třeba tady. Takže třeba tady nějaký kompost už je, tak já to naplním ještě tamhle na kraj. Ono je to opravdu jedno, jo. Takže já tam s tím také couvnu. Tak, naplníme. Super. Takže to bychom měli. Já se zkusím kouknout, kolik je tady v té cisterně vody.
že bychom tady nechali nebo vyprázdnili i vodu a vrátili se ještě vlastně s vodou. Tak. Tak, teď se mi omylem napustil, tak já ji vypustím, já Vojtovi jenom napíšu. Vrať ještě pro hnůj na statek u kravína. A jsou tam nějaký překlepy. Tak, já tady doplním vodu. A pojedu vlastně za Vojtou. Tak, ne, takhle to chci. Takže musím tady odpojit. A chytnu hadici a přinesu ji třeba sem. Tady ji zapojíme. A přejedu sem s cisternou. A pojedu za Vojtou a navezu sem ještě vodu. Takže Vojta si jede zatím pro hnůj. Já tady doplním vodu. Tak. Uvidíme, jestli se mi to povede zapojit, nebo jestli tu hadici naložím. Super, hned na poprvý. Vzhledem k tomu, že Vojta sem navez kompost, já sem navezu vodu, tak hned začneme. Tak, ono se... problém je trošku v tom, že se tam tolik vody nevejde, nebo kde je problém? Ne, já jsem tu vodu spíš vypustil, než napustil. Takže to musíme udělat znova. Tak. Tak, super, takže vypustíme tady vodu. A vidíte, že právě rostlinky... Tak, ještě nějaká voda zbyla, ale to nevadí, to já už se vrátím na statek. Ať se zase podíváme i na Vojtu. Teď jsem omylem jsem si chytnul. Zapomněl jsem, že mám aktivovanýho dřevorubce s jeho extra sílou. Tak, super, a jedu za Vojtou na statek. Já jedu ještě pro vodu, nějakou vodu odsud odvážím, ale těch 800 litrů to zas není tolik, ale podíváme se na Vojtu, aby taky byl v záběru. Já mu určitě děkuju za dnešní pomoc. A jak jsem říkal, budu teď se snažit tady hrát mulťák co nejvíc. A do budoucna už by to bylo i s tím Discordem, vlastně normálně s hovorem. Dneska je to takový, vím, že to není úplně ideální přes ten čert, takže Vojtovi se takto na dálku omlouvám za to, že občas třeba nevěděl co a jak, přece jenom kdybychom spolu mohli komunikovat, bylo by to pro obě dvě strany lepší, aspoň podle mého názoru. Věřím, že Vojtovo názor by byl úplně stejný, nebo váš všech by názor byl úplně stejný. Takže uvidíme, kde Vojta je, jestli jel pro hnůj, nebo jestli bere ještě zbytek toho kompostu. Což by samozřejmě nevadilo, ale vzhledem k tomu, že tam podle mých odhadů zbyla nějaká tisícovka, tak si myslím, že lepší by byl ten hnůj. Takže já dám zase pohled takhle z pohledu řidiče. Tak nechám si otevřený, musím si nechat ikonky, můžu zhasnout mapu. A to z toho důvodu, kdyby Vojta psal něco do chatu, abych to viděl, protože kdybych si skryl rozhraní, tak bych neviděl ani ten chat. Určitě budu rád, když dáte nějakou zpětnou vazbu, jestli takovýto způsob nebo takovýto styl toho mulťáku by byl přijatelný. Aktuálně, jak říkám, neplánuji úplně dělat dedik. Právě z toho důvodu, že i kdybych ho udělal, tak by stejně fungoval vždycky, jenom když bych tam byl já, což bych si zajistil, což bych nějak ošéfoval, já už mám v hlavě i jak. A je to opravdu jenom z toho důvodu, že všichni víte, že tam bude třeba, já nevím, bude mít přístup 20 hráčů, 19 hráčů bude úplně v pohodě, normálních, fajn. Tak, koukám, že Vojta přejíždí s nakladačem, abych řekl pravdu, trošku jsem se ho lekl. Takže 19 hráčů bude v pohodě, fajn, 20. bude škodit a zkazí to hru všem. Upřímně řečeno, mě asi nejmíň, protože co já udělám, nahraju archivovaný save, který si vždycky před každým mulťákem budu archivovat, to řeknu rovnou. Takže tím, že se budete snažit škodit, moc si nepomůžete. Navíc to není live stream, takže ve chvíli, kdy tam někdo opravdu bude dělat opičky, jenom kvůli tomu, že chce být na kameře, tak prostě nebude, protože tu epizodu prostě nevydám.
a vlastně vymažu a nahraju znova save a pojedeme znova. Hold, to také bude. Vyfiltrujeme je, také uděláme nějaké síto. Vím, že opravdu stačí málo, aby se ta hra dala také zkazit i všem ostatním. A myslím si, že je to pak škoda. Tak, tady já budu muset ale použít tenhle ten pohled, protože ono už tady bude hodně, hodně zajímavý tam vůbec nacouvat. Tak. Ne. Takže jdeme couvat. Uvidíme, jestli se mi povede to tam trošku zlomit. Samozřejmě na tom volantu by to mohlo být trošku jednodušší než na šipkách. Vypadá to zatím docela dobře. Tak, super. Já tady dojdu zapojit hadici, abych věděl, jak jsem daleko. Jo, tady vlastně budu čerpat vodu, protože tady ji čerpáte zadarmo, ale musíte přes hadice. Dosáhne? Dosáhne. Krása. Krása. Au, teď jsem si to odpojil. Tak, dáme čepovat vodu. A dojdeme se kouknout, kde je Vojta. Tak, abychom se taky podívali. Jo, takže Vojta teď aktuálně tady vlastně převez si nakladač a nakládá hnůj vlastně do vlečky a ten hnůj zase potom povezeme k těm skleníkům, protože tam vlastně patří kompost a patří tam hnůj a je úplně jedno, co z toho tam dáte, lze to kombinovat, jo, takže vidíte, že už tam jednu žíci už dál, ono toho hnoje tady nebude tolik, jo, tu vlečku nenaplní celou. Takže uvidíme, jak mu to půjde. Já ho nebudu znervozňovat, ať není nervózní, že ho natáčíme. Tady také na tajňačku stoupnu na zeď. Nevím, jestli tohle to přeskočím. Nepřeskočím, spadnu. A rozbiju si čumák. Tak, paráda, povedlo se. Takže vidíte, že Vojtak si nakládá do vlečky hnůj, který sem jde vlastně z kravína, takže já ještě můžu dojít, než Vojta naplní vlečku, abychom spolu pak jeli zase k těm skleníkům, tak já tady ještě nasypu kravám. Tak, tady jsem se teď trošku špracnul, dobrý. Takže nasypu kravičkám krmivo. Jak jsem říkal, vlastně já jsem si upravil. Já jsem si upravil spotřebu žrádla, takže ty krávy mi tu žerou trošku víc, což je samozřejmě dobře, to byl samozřejmě cíl, jo, protože jinak ta spotřeba byla prostě tristní a mě to nebavilo, jo, mě opravdu nebavilo hrát hru, kde vám ty krávy za den sežrali, nebo za týden, za těch 10 dní sežrali to, co na jiný mapě vám sežerou za den, jo, to mě prostě nebavilo hrát, z toho důvodu jsem si to upravil. Trošku jsem jim tam přidal. Takže klidně můžete samozřejmě potom, když si stáhnete pak, tak klidně můžete na té mapě hrát. Já jako s tím žádný problém nemám. Vůbec ne. Není důvod s tím mít problém. Tak, 2517, takže uvidíme, až počkáme na Vojtu ještě. Tak, každopádně, já se s vámi pomalu začnu loučit. Já vám děkuji za to, že jste dneska sledovali. Viděli jste první mulťák úplně ne, protože já už někdy před těma dvěmi lety, nebo ne dvěmi lety, rokem a něco, když jsem začínal na YouTube, tak jsem takový nějaký pofiderní mulťáčky dělal. Ale jinak jste viděli takový první novodobý mulťák na kanále Krejcák. Jak jsem říkal, budu se snažit ty mulťáky dělat častěji, budu oslovovat hráče, domluvím se s klukama na Discordu, že uděláme růmku, uděláme roli těm, které oslovím, nebo těm, který prostě budu s nimi spokojený, nebo tak, nevím, jak bych to řekl, budeme vyzkoušený, tak přiřadíme do té růmky, tam se budeme domlouvat na mulťáku, já neříkám, že ten mulťák by byl každý den, určitě by byl večer,
Jo, teď aktuálně, když se kouknu na hodinky, tak je 10 hodin večer. To je jenom pro informaci, že určitě ten mulťák vždycky by byl také ve večerních hodinách. Takže kdo prostě nemá možnost, třeba mladší diváci, kteří nemají možnost takhle večer hrát, tak těm se předem omlouvám, ale v mých časových možnostech není dělat mulťák třeba ve 3 odpoledne nebo ve 4 odpoledne. Jo, takže vždycky, když by byl mulťák, tak v 9, v 10, v 11 třeba taky, podle toho, jak se domluvíme. Jo, všechno to bude na domluvě. Takže já vám děkuji, děkuji takhle na dálku i Vojtovi, kterému samozřejmě poděkuji potom i ve videu. My nejspíš tady odvezeme ještě ten hnůj s tou vodou a potom bych ještě rád, jestli mi Vojta pomůže ještě dosázet ty brambory, což uvidíme, jestli jak na tom bude časově a jak se mu bude chtít. Určitě to není to povinnost, ale budu rád, když mi pomůže, protože to zase půjde rychleji a příště už můžeme dělat další práce. Takže já vám děkuji, děkuji, že jste nás s Vojtou sledovali. Určitě vás pozvu na svůj facebookový kanál, nebo na svou facebookovou stránku spíš, případně na Instagram. Hlavně vás pozvu na Discord server, kde najdete mnoho informací, případně vlastně i o tomhle tom mulťáku, o tom, co tady teď s Vojtou hrajeme. No a mějte se krásně, pokud nedorazíte na Silvestra na livestream z vesnic, nebo z mapy Slovenská vesnice, tak vám přeji všechno nejlepší do nového roku, hlavně štěstí, zdraví, pohodu, úspěchy, ať už osobní nebo profesní. No a věřím, že se budeme i nadále potkávat, že se budeme i nadále potkávat při mých videích, na livestreamech, případně na mulťácích. Aktuálně se blížím k hranici 4 000 odběratelů, za což vám hrozně děkuju, ani jsem to nečekal. No a teď už opravdu ahoj a mějte se krásně. Tak čau.